Krásné, dobré, středeční ráno vám přeju. Tak, já už jsem v autobuse, máme nějaký 4 hodiny 20 minut. Já jsem na začátku nic netočil, protože to nemělo smysl úplně. Naopak, jako přiznám se, že jsem dneska hodně utahaný. Nějak se mi špatně spalo na dnešek, takže jsme vyspali. Takže mám dneska poslední šichtu tady pod Moravskými a Budějovicema. Venku tam mám 5 stupňů, ale fouká vítr, takže ta teplota je stejně nižší. Každopádně odjíždím teď ve 4.40, mám teda to stejné, co jsem měl včera. S tím rozdílem, že dneska ještě musím jet teda... No, skončím v práci a jedu ještě pro kolegu do Jihomoravského kraje. Do zastávky u Brna po práci, takže mám mezi tím tak 3 hodiny pauzu, abych tam tak na půl jedenáctou byl. To je on 22.34 končí, takže přijedu domů někdy v noci. No ale stejně beru ještě pro firmu, tam vybírám trezor, vezu tam nějaký kilometrovní lístky a tak, takže aspoň zjistím, co mám. Pardon. Jak říkám, jsem poněkud utahanější. Jako fakt se mi dneska ráno nechtělo stávat. Nechtělo. Vůbec ne. Jako ve 3 ráno zase. Foj. Měl by trestný čin už. Stávání ve 3 ráno. Ono vůbec nestávání by měl by trestný čin. Ne, musíme to přežít, no. Ale vemte to tak, že ta příměstská doprava je prostě náročná. Když jste na linkách, jo, tamhle kluci, co jsou na Dukovanech, tak ty tam mají klid a pohodu, ty se vyspěj, dojedou, že jo, tak na chvilku tam, tak tam mají prostě, drží tam hotovost, že jo, tak. Jo, já jsem teď spal ještě chvilku v autě, tady říkám, fakt jsem byl takový zničený, jste mi ráno viděli, jak jsem byl jak chodící zombie. Chodící zombie, no, takže teď to jde do Moravských Budějovic. Tam si mám kafičko. Tam si dám kafičko a do těch půl osmi to vydržím, to jsou nějaký 3 hodiny, v pohodě. Ono to jde, jo, ale prostě ráno, když se probudíte, ale každý máme svůj rituál. Někdo si musí dát ráno kafe, někdo si dá energiťák. Jo. Říkám, ale někdo si dá energiťák, někdo si dá kafe. Jo, já teď poslední dobu, jak to mám, tak se ráno prostě zvednu, oblíknu, vyčistím zuby, nahodím svačinu do baglu a jdu do práce prakticky. Takže tak. Ale ono to není špatný, ale prostě to stávání vás občas zabíjí. A vemte si, že já už nějakou dobu, jako hele, jeden volný víkend to fakt nespraví, jo. Vemte si, že já vstávám prakticky už pomalu 3. měsícem v kuse ve 3 ráno. Jo, zítra mám zaplať pánbu odpolední, díky bohu. Jo, takže se aspoň vyspím trochu. Ano, pravda, začínám ve 12.44 odpoledne. Jo, nebo ve 12.44 prostě už jedu první spoj, takže to je tak, abych tak po 11. hodině odjížděl z Třebíče. Jo, po 12. jsem zastávce u Brna. No a pak přijede kolega, takže já si dávám zase rezervu, že jo, kdyby náhodou něco nehoda, vobíčka. Já vím, co se komu nabane, že jo, takže jezdím trošku dřív, no. Jo, takže pořád... Ach jo. Ale pořád to berte tak, že to, že ten autobus vám jede ve 4 ráno, o 6 ráno,
Jo, tak pořád ten řidič vstává ve 3 ráno. Ne, že vstává ve 4. Ve 4 už tady musí být. Jo, já když jedu ve 4.40, tak prostě už bych tady měl být. Jo, ale proto mám ty pauzy prostě, o kterých, když jsem utáhnej, tak se aspoň natáhnu. Prostě já ty oči zavřu. Jo, nejde to, hele, je to hodně tý práce a té únavy je hodně. A prostě, jako hrát si tady na hrdinu, jo, jak nejsem unavený. To nebudu, jako jsem unavený. Jo, ono se to nezdá, prostě jezdíte od 4 od rána do 7 do večera. Jo, máte každý den scénář úplně stejný. Ráno vstanete, zabalíte věci, jdete do práce na 4. hodinu, odjezdíte turnus a jedete zpátky. Takže já když vypadnu tady od teď 7 večer, tak jsem rád. Než dojdu do Třebíče, je 7:45. Ano, včera jsem to trošku přehnal, držel jsem se díl prostě na tom, na ikomu s kolegama, my jsme popovídali, prostě ano, měl jsem je domů, ale jako zase na druhou stranu, já chodím spát později, protože prostě chci nějak trošku, aspoň maličko žít, jako chci si pustit nějaký film, jo, nejde o to prostě vstát ve 3 ráno, jo, jít do práce, večer přijít z práce a jít spát. To je život, promiňte mi ten výraz, ale vohovně. Jo, to je život o ničem. A já se chci prostě ráno zvednout, jo, nebo aspoň večer prostě na chvilku si něco pustit, pak jít spát, jo, a stejně u toho spím, ale jo, protože za ten den to fakt máte plný zuby. Desátá. Máme 4:27. Já ještě na chvilku zavřu oko. Přece jenom těch 13 minut se ještě hodí furt k dobru. A my se pak uvidíme až v Moravských Budějovicích o 7:30. Tak přátelé, já jsem v Moravských Budějovicích, právě jsem dojel. Povím vám věc, která mě vyloženě, ale vyloženě vytáčí, ale já jsem na tohoto nějakým způsobem zvyklý, jo, ale prostě mě tomu nerozumím. Dolní Lažany, studentka, včera jsem jí vez. Dneska ráno štracha, čumí 2,5 minuty do peněženky. A říkám, tak to nebude dobrý. Protože oni jak začal čumákovat 2,5 hodiny, 2,5 minuty víc nějakou delší dobu do peněženky, tak to nevyslí nikdy nic dobrýho. No taky že ne. Vytáhla mi hned ráno 200. Platila 11 korun 200, říkám. V tu chvíli ve mě mlátili, byly připraveny všechny zbraně. Jako to je na zabití prostě, jako fakt, jako já tomu rozumím, že na těch vesnicích si nemají kdo rozměnit, ale sakra práce, když vím, že jedu ráno někam, tak snad přemýšlím, tak snad 11 korun někde vyštrachám, ne. Ale kdyby řekla, klidně tady mají možnost platební kartou, hotově. Ne, vytáhnu 200. Jako fakt, budu platit. Takže já ráno vytáhnu kasu, že jo, protože já tam moc peněz nemám. Nenosím tam. Jo, jako já u sebe nosím, ale prostě dávat je tam nechci. Takže já říkám, jo, dobrý. Říkám, pit, a říkám, pivo, říkám, takže mi vysondoval všechny 20, co jsem měl. Hned takhle po ránu. To je tady na těch vesničkách, tady na těch pár linkách, vám to stačí, že jo. Jo. 500, 200. Já myslím, že chce dobít, jo, že držat, že vytáhl ty 200, že dobijeme jako kartu, což nosí 200, jo. Že chtějí dobít elektronickou peněženku. Ne, vytáhne 200. To je prostě. Ale vrátit jí musím, že jo, protože prostě směny máme mít za 500 a jako ale tvářil jsem se jako už nevraživě. Říkám jako fakt po ránu na prvním spoji, který jedu, 200. Tam, dobrý. Co naděláte, no, prostě. Hele, mě by to nikdy nenapadlo. Jako přitáhnout 200, ale evidentně to, no.
evidentně to nikomu nevadí. No nic, jdu něco dělat. Tak přátelé, já jsem v Moravských Budějovicích, máme 8.22. Aktuální čas velitelský. Držte, já si tady jenom vytáhnu nějakou svačinku. A jsem si koupil rohlíčky a májku. Dáme si něco dobrýho. A tady zlatou koli. Tak. Já si stáhnu tu robotu, jinak uvidím prdlačku. Dobrý. Trošku jenom. Tak. No, co si povíme, dneska to byl rekord. Dneska jsem přivez do Třebíče, kecám do Třebíče. Do Moravských Budějovic 60 lidí. Na školním spoji, obvykle vozím tak 43. Tak já jsem v Lesenicích nabral školu a pak už se to jenom tady tlačilo, jako. Jakhle mi to zauzlovali. Kruci fix. No, takový dobrý rohlíček a já se ho nedám, páč mi to zauzlovali. Hele, unava nějak ze mě spadla, já jsem se ho ráno kafičko, ono ve 3 ráno, víte co. Kdo by byl chillej, že jo? Tak. Nějakou ňaminu dáme. To sem nevejdu. No, nedávno jsem si umyl autobus. Tady ten jsem umyl. A už napravo mi ho posrali ptáci. Blbý. Tela ta jedni. Tak, dáme si něco dobrýho. No. Podívejte se, hele. To už jsem dlouho neměl majku. Já jsem si to koupil, tady mají strašně dobrý věci, tak dám si pořádnou dobrou paštičku. Škoda, možná to ještě stáhnu okýnko, ale jenom málo. Ono fouká. Dobrá. Ale to už jsem měl strašně dlouho. Ale strašně dlouho jsem neměl takhle paštiku. No, co si povíme? Jo, tohoto si povíme. Tak, už máte vytvořený ty. Už máte vytvořený livestreamy ze Simtu připravený, takže v pátek pojedeme trolejbusovou linku 18. A v pondělí tam jsem tam dal nějakou šalinu. Takže pojedeme asi trojku, myslím, že jsem tam dával. Takže uvidíme. Tak doufám, že dorazíte, i když dnes uvidíte tady ten vlog, tak to už bude všechno pryč. To už budeme mít asi po livestreamech, ale kdyby ne, tak aspoň takhle dopředu. Co dál? No. Jo. Dál jsem chtěl, dneska přijde kolega, co jede tady tu linku, ty děcka mají prázdniny už, od zítra. Tak doufám, že bude v Brně klid. Mohl by být. Bylo Velikonoce, oni stejně budou migrovat. Takže to bude fajn, mám odpolku zítra, že se aspoň vyspím. No. Teď mě čeká právě ještě předtím tady tu šichtu. Co se týká směn, tak dneska mám tady poslední Moravské Budějovice. Teď tam mám odpolední Brno. Jihomoravský kraj. Pátek jsem doma. Aspoň odpočinu. V sobotu mám ranní Tavíkovice se Studenou. Takže velikonoční dvojlinku. Bude paráda. A pak mám... A v sobotu... A v neděli mám... To mám celodenku. Mám celodenní Dukovany, Obec, Třebíč a zpátky.
A na to se taky těším. Takže to bude taky fajn. No a jinak... A jinak asi nic převratného. Tak, listinovka se nám včera povedla, to mám radost. No. No. Co dál? Jak říkával kdysi můj kolega. Z Ústeckýho kraje. Co teď a co potom? Tak já jsem uklidil, vytřel jsem. Ne, že by to bylo potřeba, ale mám tu 3 hodiny pauzu, tak co bych nevytřel, že jo? Teda, to je dobrá ta zlatá kola. Kola Gold od Koli, to je dobrá kola. Tak, jo, dneska vlastně po práci nekončím v 7. Nekončím. Nebo takhle, v 7 skončím v Římově, jedu do Třebíče na firmu, musím. No, musím pobrat puťovky, kilometrovní lístky, trezor a jedu do Jihomoravského kraje večer. Takže o 10:30 večer vyzvedávám zastávce u Brna kolegu, toho hodím do Třebíče, pak pojedu na firmu odevzdat peníze. Pak pojedu na firmu odevzdat peníze a... No, a pak půjdu domů. A zítra dopoledne musím nakoupit. Ten pátek je zavříno. Tak ať mám něco na víkend. Hlavně na pátek, ať mám oběd. Sobota, neděle, to se vždycky něco koupí. To nevadí. To už stejně do práce, tak to je jedno. No a v pondělí pak je zavříno ještě, že jo, protože je velikonoční pondělí. Takže abych tak nějak nakoupil takhle, no. Ale byl pokoj, no, protože když nenakoupím, tak to bude v háji, no. Takže nakoupit prostě musím, no. Jdu. A to je tak celé, no. Tak, máme tady ještě rohlíček jeden. Zase se nepřežírám. Tak, já doufám, že vám ty vlogy nevadí, jsou nějaký trošku delší, ale včera jsem koukal, jestli mi zase povedlo udělat z vlogu hodinu. Nevím, jak se mi to povedlo, ale prostě povedlo. Tak. No. No to je tak celý, no, asi. Ale ukazovat vám znovu turnus nemá cenu. Autobus jste viděli. No. Takhle já si tady žiju prostě. No. Ne, jako hele, špatný to není, ale... Takže dneska ještě přijede právě do toho Římova kolega, co tam stojím odpoledne. Bude to chtít vysvětlit, protože to nikdy nejel, takže mu to musím ukázat. Protože taky z Třebíče, taky ho zvanařili, že jezdí Moravský Budějovice. Takže to. Chudáci vždycky někoho zvanařejí, ty vody. Ale já se tomu směju, protože já jsem na tom byl úplně stejně. A to je takhle ve všech firmách stejný. Na začátku vás tak jako nechají šodychat a pak na vás pustějí. A nejel byste tohleto a zkoušet, co vydržíte. Nedejte se. Nesmíte se dát, jak dopadnete jako já. Budete věčný migr, budete migrovat, kde můžete a doma nebudete. A tak, co já doma, že jo? Co já doma? Na jednu stranu, co já doma, když jsem tam sám, že jo? Pro nás singlemeny
je být doma zbytečný. Je pravda, že by si člověk odpočinul chvíličku, možná by jsem se líp. Mně to nevadí do práce, ale občas by to chtělo se trošku díl vyspat než maximálně do 3 do rána. No a a v neděli je to vůbec v háji, protože se přehazuje čas, takže a to jdu zrovna se do práce. Takže si budu hezky spinkat, no a až budu muset stávat, to je to stejně, budu stávat něco kolem 3 ráno, jo, protože tam to nějak jede brzo. Dívej. Otvoro. Protože začínám, jsem koukal nějak 4.35, jedu první spoj z Dukovan ráno do Třebíče, nebo z Rouchovan, pardon, z Rouchovan. Takže to bude fajn. Ale ono to půjde, nebojte. Ono to půjde. Zase nedostanu, uvidíte vlogy, uvidíte videjka. Jo, to jsem chtěl s vámi, jsem u těch videí. Hele, když už chcete dávat dislike. Jo, teď jsem koukal, že jak jsem dělal ty komentovaný z kamery, tak tam u jednoho videa jsou dva dislikey. Hele, jestli to někdo dává ze zvyklosti, je mi to nějak jedno, ale buďte tak od té lásky, nebo buďte tak hodný, a když už dáváte ten palec dolů, jo, jako máte na to právo, napište tam ten důvod. Jo, do těch komentářů, já nebudu naštvaný, ale mně to pomáhá, abych věděl, co mám zlepšit, nebo co se vám nelíbilo, nebo proč to dáváte, jako jestli to někdo dává ze zvyklosti, jako no, tak tam psát nemusí, jo, jako, ale viděl jsem tam dva, tak třeba někdo řekne, hele, bylo to moc si, mluvil si potichu, nebo to video bylo takový prostě pro nás nezáživný, jo, nebo takhle. Ten kanál, který jsem založil, který mám, neutvářím jenom já, ale utváříte ho i vy tím, že hlasujete v těch anketách, chodíte na ty livestreamy, komentujete ty videa, jo? Vlastně vy jako diváci, jako sledovatele, jste vlastně přímými účastníky kanálu, který ovlivňujete. Jako když budou videa, které uvidím, že prostě nemají sledovanost, no tak je dělat nebudu, jo? A tak, takže o tom to takhle prostě je. Takže pokud chcete, aby se ty kanály prostě někam posouvaly, musíte komentovat. Hele, kritika je jasná. Jo, kritizujte, zdravě kritizujte. Hele, asi bych tohleto udělal jinak, nebo tohleto, jo, ale jasně, chtěli byste záznam, aby bylo vidět do kabiny. Já si zatím na to prostě netroufám, jo. Nejsem tady u firmy tak dlouho, abych si mohl tady cokoliv stačit, jo. Jo, a takový ty argumenty, ale tamhle ten to dělá, ať si to dělá, já ne. To je asi takhle důležitý, jo. Takže já jsem rád za tu zpětnou vazbu, jo. Jsem rád, že prostě chodili pozitivní ohlasy za to, že jsem začal komentovat ty videa z té autokamery. Zase na druhou stranu jsem rád, že se toho zúčastňujete, že se na to díváte. Zase na druhou stranu, když se to někomu nelíbí, dobře, napíše. Nelíbí se mi to z toho a toho důvodu, prostě není to asi formát, který bych vyhledával, nebo něco prostě, jo. Vidím dislike, dobře, je to z tohohle toho důvodu, dá se to změnit, nedá se to změnit, jo. O tom to takhle prostě je. Tak. Jsem to zvládnul. Takže jak říkám, kanál utváříte vy. Když to nebude mít sledovanost, no tak jako to dělat nebudu, že jo. Proto říkám, pokud se někomu něco nelíbí, dejte to tam, napište to. Normálně do komentíku napište, hele, nelíbí se mi to, tenhle formát není asi můj oblíbený, nebo hele, nelíbil se mi to, řekl si v tom videu tohle a tohle, mně se to nelíbí, nebo mě to urazilo, nebo proto jsem dal dislike, jo, ok, v pohodě. Ale jako fakt mi přijde jako dávat bez hlavě palec dolů, je zbytečný, si myslím. A nebo je to hejter. Protože hejtři dávají palce dolů a
a chodí jenom prudit. Jsem chtěl ještě jednu věc. To se dělo na tom live streamu včera taky. Předtím, než něco napíšete, si to dvakrát rozmyslete. A nepíšte blbosti. Jo, jsou tam lidi, kteří prostě píšou takové kraviny. Jako ten stream to otravuje a zdržujeme to třeba od těch komentářů, který by se chtěl někdo něco zeptat, tak už to je problém. Jo, protože někdo napíše datum. Jo, napíše 26.3. No, OK, a co jasný. Co s tím jako chtěl autor říct? Za chvilku napíše čas. No, dobře, no, 15.36, no, a co jako? Za chvilku napíše 670. Jo, prostě jako, co? Jo, to jsou prostě takový komentáře, prostě, který jako... Já nechci blokovat, ale... Ale... Nemám to rád, jako vadí mi to, otravuje mi to ten stream, prostě, hele... Popovídeme si o čemkoliv, přijďte, popovídáme si... Jo, byl tam dokonce, mi přišel po streamu komentář, kdy pojedu linku 420. Hele, až ten tam je stabilní řidič, tady si musíte uvědomit to, že tady jsou na těch linkách stabilní lidi. Všude. Zatím ty linky jsou všechny obsazený, jsou tam stabilní lidi. Takže já se na ty linky dostanu pouze pokud ten člověk bude mít dovolenou, nebo bude třeba nemocnej, nebo něco, nebo půjde doktorovi, tak já se na tu linku dostanu. Jelikož jsem střídač, ale... Ty jo, tady se vypučila blbost. No jo. Jo, ale jinak to prostě nepůjde, no. Jo, jinak se prostě já na tu linku nedostanu, páč, ta linka je obsazená, jezdí stabilní řidič a tak. Samozřejmě, jako neříkám, že bych se tam někdy nedostal, jo, určitě se tam někdy dostanu, ale zatím v tuhle tu chvíli ne. No, hele, máme 8.40, jedu v 11.45, tak tady ticho, klid, asi možná zavdu chviličku oko. Víte, jak to dělám, sluneční brýle a spáneček. Trošku se musím vyspat, protože pak říkám, já pak jedu odpoledne. Ještě večer, vlastně na tu půl jedenáctou večer jedu do Jihomoravského kraje, že jo, pro toho kolegu. Ještě pro trezor s penězma a tak, takže to jedu vlastním autem. Takže potřebuju fungovat, vemte si, jsem stával ve 3 ráno a přijdu domů, bude pomalu 12 v noci. Jo, a druhý den vlastně po 11. hodině, abych zase odjížděl, protože 12.44 mám nástup v Brně, no. V zastávce střídám kolegu a odjíždím linku, no. Takže tak. Takže já půjdu spinkat a my se uvidíme... Někde se ještě uvidíme. Tak, vítejte v Čáslavicích. Právě jsem přijel, mám tady 32 minut přestávku. Je 20 ten školní spoj, co budu rozvážet ty děti. No, teď jsem byl docela zase plnej, vez jsem docela dost dětí zase. Celých 27 lidí jsem vez, což v 11.45 vezu hodně málo kdy. Tak, trošku to stáhnu zase. Jo, já chci prostě, mám čas, tak to trošku vytřu zase. Koukám, jestli nám tady nic nenechali děcka, kdyby náhodou, ať na Velikonoce nestrácejí věci. Tak. Jo, tamhle vidíte zase papírek, jo, jako by to nemohli hodit do koše. Gauneři, jedni. Bum. Tak. Venku tam fouká jako fakt hnusný vítr. Jo, tady nějaký brč. Odpad od brčka. Jo, fakt hnusný vítr je venku. Opravdu jako neskutečně moc, ošklivej. Foj. Foj. Takže to tady vidíte. Mohl třeba taky začít vypínat tu kameru. No, ježišmarja, Josef. Takže já jdu uklízet a ještě si něco povíme. Tak, povíme si to, že... Co si povíme ještě? No, všechno možný. Jako, co mě fakt fascinuje na těch lidech, tak je to, prostě mají v Moravských Budějovicích mají autobusák jako kráva velký. Můžou se tam schovat. Jo, před tím větrem, deštěm, ne, oni budou stát 20 minut před odjezdem autobusu na štuntu, jo, v tom našem slotu.
na tom nástupišti a budou tam čekat na tom větru, dešti, jo, a prostě budou tam stát a autobus jede za pomalu 20 minut a oni už tam stojí, jo, jako, oni asi si myslí, že je pustím dovnitř, nepustím, 5 minut před odjezdem, otvírám dveře a začínám odbavovat, jako říkám, prostě ne, jako ta pauza je moje a to, že tam ty lidi prostě stojí, no tak stojí, jo, kolika pak tam stojí, tak tam různě načuhujou, jo, co tady dělám, jo, prostě není to příjemný, takže většina kolegů odchází prostě na šoférku nahoru, tam to zamkne a přichází prostě 5 minut před odjezdem a nazdar. Mokni si a to mají, říkám opravdu, mají otevřený do 18. hodiny večer, mají otevřený v Moravských Budějovicích autobusách od 5 od rána. Jo, a oni už tam sedějí, jo, a čekají asi, že pustíme dovnitř, prostě. To je prakticky jako ráno ta mentalita, kdy mi přinesla prostě ta dívčina ty 200, jako jo, to je stejná mentalita prostě, no. Je to práce s lidma. Ale jako je hezký počasí, škoda toho větru, venku je nějakých 15 stupňů. A fakt je škoda, že fouká tak silný vítr, protože to kazí, no, ale co neděláme. Nic, hele, já půjdu uklízet, půjdu vytírat a my se pak uvidíme v Římově. Tak, přátelé, krásný večer vám přeju z Římova. Máme 18 hodin 53 minut za chvilku. No a dojeli jsme úspěšně do naší poslední zastávky. Na odstavný parkoviště, kde tady odstavujem autobus. No, takže to je celý. Takže se pobavím a jedu, protože mi čeká ještě odjezd do toho Jihomoravského kraje. Takže tady chvilku se s vámi prohodím, pokecáme a jdu na to. Tak, přátelé, já jsem teda úspěšně dojel, takže teď ukončíme teda odpočet. Tak. Ty vody, dneska jsme viděli, přátelé, božských 3046 korun. Tady to vidíte, to vidíte sice v obráceně. 3046 korun. No, tak to je masakr. Motorovou pilou teda. Tak, ale to už to zítra odjezdám v Třebíči. Protože stejně pojedu ještě na firmu zítra, takže... Tak, vypíšeme stasku. Pro kolegu. Píšeme mu tady stazečku, ukončíme tady kartu, si vytáhnu rovnou, to neprotahujem. Tady rovnou v Třebíči vyčtu. Tak. Jdeme k tomu tankování ještě k té mojí puťovce. Takže. Vydržte, tady jenom vyrazím tu kartu. Dobrý. Pic, pic. Karta linku. Takže, konečný stav nádrže 90%. Spotřeba 26 litrů. Konečný stav je 30 786 a kilometrů 210. Tankovali jsme 50 litrů. A je to. Tak, to je tady. Kolegovi to předepíšem na zítra. Kam jsem mu to dal? Tady. Tady jsem mu to dal. Čekat. Teď snad to pochopí, že mi tam má hodit puťovku. Já jsem mu to neřekl, ale to je jedno. Určitě pochopí, kolega je šikovnej. 30 786, zbytek ať si vypíše kolega. Jestli si vypisuje stavy nádrže nebo nevypisuje, to už je na něm. Tak, a já jsem to mohl otočit, co? Mohl, no. Tak, já dám tady sebe s tankováním nejdřív. Pojď sem. Nebo takhle, nejdřív kolegu. Je, no, to padlo, tyhle jsem taky šikovnej, tyhle hrom do police. No, jinak šichta probíhala v pořádku. Ve dvě hodiny, co jsem měl ten spoj do Šepkovic, tak jsem nabordoval děcka. Tak jsem je hned sjel na 4 doby. Tam 2 vejlupky. Protože dávali hnáty na sedačky s botama, takže to jsem hned hartusil. Tak, tady tam kolegovi. To jsem byl hodně nepříjemný hned. Říkám, hele,
Hele, hošení, koukejte to sundat, ty boty, někam sedněte si normálně, nebo stanete mop a pojďte vytírat autobus. Takže to si hned řepli na tu prdel. Tady je výhoda to, že těm lidem něco řeknete a prostě oni se s váma nediskutujou. Tady prostě platí to, že ten řidič má prostě pravdu a pokud oni chtějí někam jet, tak prostě musí ctít pravidla. Tak, tady to všechno kolegovi vynulujem. Pic. Co dál potřebujeme? Jo, já se tady pobalím věci, protože nesmím tady nic zapomenout. Vysačku tady mám, takovouhle vysačku. Nesmím tady nic zapomenout. No jinak, bo já jsem vám sice sliboval, jak něco natočím odpoledne, ale já jsem tady právě tomu kolegovi ukazoval tu linku, protože je tady novej. Je tady novej, tak jsem mu tady ukazoval právě co a jak, kde je a tak, kde jsou klíče, tohleto protože přijel, takže jsem mu to ukázal. No a já teď právě jedu vlastně pro dalšího kolegu do Brna, nebo do té zastávky právě u Brna, co tam máme tu linku. Takže tam pojedu. A možná se stavím ještě doma, ale to asi jo, asi se stavím ještě doma. Protože fakt potřebuju, jo, ještě jsem chtěl to topení vypnout. Bum, všechno mi to padá. Topení jsem chtěl vypnout. Co jsem sem chtěl dát ještě? Jo, tu kameru. Tak. Odklidíme kamerku, protože tu nepotřebujeme, to je moje. Ta není kolegovo, mám tady schovaný kablík. Jo, to se musím pobavit, páč zítra odpoledne, že stejně přijedu někdy o 11:30 v noci, než dojedu do Třebíče, jo, zpátky. Než dojedu zpátky do Třebíče, do toho si vlastně vemte, že zítra prakticky po 11:00 hodině dopoledne už musím odjíždět, protože ve 12:28 mám nástup do práce zítra. Jo, samozřejmě dostal jsem za to zase nějakou odměnu od firmy, že tohle to prostě dělám, protože jako upřímně řečeno, kdo by pro toho kolegu jel. Takže hele, já to nebudu protahovat, já to tady pobalím a my se uvidíme buď v Třebíči, anebo až v Brně. Takže zatím. Krásný příjemný večer, nebo spíš noc, krásnou příjemnou noc. Začalo nám pršet, máme 0:08. Jo, stále teda jsem přijel, jo, čas 0:08, teď jsem přijel z Brna, přivez jsem kolegu, trezor, všechno, takže vzhledem k tomu, jsem stával včera ve 3 ráno, tak za nějakých 12 hodin a no. 12 hodin a 20 minut znovu nastupu do práce, takže krásná práce, veselá. No, co naděláme, samozřejmě začalo pršet. Takže tak. Tak přátelé, my jsme teda úspěšně fakt dojeli, díky bohu. Tam nějaký utahanej už. Není divu, když jsem stával ve 3 ráno, že jo. Naštěstí mám prakticky už dneska, páč máme čtvrtek už. Mám odpolední, za nějakých 12 hodin fakt nastupu do práce. Takže já vám děkuji, že jste se podívali na ten vlog. Mějte se hezky. No a já vám přeju dobrou noc a uvidíme se někdy dopoledne na cestě do Brna. Na odpolku vemu vás sebou, takže všechno uvidíte. Takže mějte se hezky a dobrou noc.